Pátá řádná schůze Rady města Hlinska se konala ve středu 13. března. Radní vzali na vědomí investiční záměr projektu Bytové domy Drachtinka Hlinsko, který předložila společnost Doubravické domy SRO Pardubice a dále petici občanů ze dne 17.2.2013 ve věci přemostění řeky Chrudimky u ubytovny Horálka po přeložení neboli narovnání koryta řeky, včetně vyjádření odboru investic a městského majetku k této záležitosti. Rada schválila rozdělení zlepšených hospodářských výsledků příspěvkových organizací města Hlinska za rok 2012. Radní doporučili zastupitelstvu města Hlinska ke schválení investiční záměr na zabezpečení péče o válečné hroby dle zákona o válečných hrobech a pietních místech. Rada města rozhodla v zadávacím řízení na zakázku malého rozsahu nákup osobního motorového vozidla pro městskou policii o zrušení zadávacího řízení, a to z důvodu chybného zadání technických požadavků. Vyhlášeno bylo výběrové řízení na administraci projektu rekultivace skládky odpadu Hamřík. Radní na závěr vyjádřili souhlas s nabytím finančního daru v celkové výši 45 000 korun od firmy IV Farm SRO na Savrky na konto domova seniorů Drachtinka.